Ahoj, vítejte u dalšího dílu z Fifi, z režimu Cesta, jak už to znáte a jak už to určitě víte. Dneska se přesuneme tady doprava, z mého pohledu, já doufám, že to nějak, ne, nepřehazuje to, doufám, nějak zrcadlově, to by asi nedávalo moc smysl. Podíváme se zkrátka a jednoduše za Kim, za segrou tohohle chlapíka v černém tričku s nápisem Wolf. OK. A budeme teda pokračovat v mistrovství světa žen, kterého se Kim účastní, je oproti klukům trochu víc napřed, časově, ale to jsou všechno informace, které už určitě znáte a víte, pokud jste sledovali předchozí díly. No a já jsem sám vlastně docela zvědavej, nakolik se ta hra v rámci toho skriptu bude starat o to, zda se mi podaří či nepodaří postoupit s Kim dál. No, v první řadě mám tady dva atributy, dva dovednostní bodíky, se kterými si můžu trochu vylepšit práci týhletý mladý, nadějný fotbalistky. Vyhněte se offsideové pasti. No, za normálních okolností bych jako řekl, jo, to je celkem cenná věc, ale já jí zvýším sílu, protože ona je přece jenom takový tintítko a se sílou jsme pak tady, jo, počkám, další tři body? Je to možný? Já myslím, že mám dohromady jenom dva, no tak to je paráda. Tak to zvýšíme tohle, tohle a tu offsideovou pas taky klidně. V pohodě, no tak to jsem rád, já myslím, že mám jenom dva bodíky z nějakého důvodu, nebo tři. Tak to jsem moc rád, že takhle vyšlo. Čili je Kim zase o trošku lepší fotbalistkou. No a po tréninku, který určitě přijde a který už tady dost tradičně zahajuju všechny tyhle ty díly z Fifi, tak nás čeká zápas USA, Francie. Tak to bude hodně zajímavý. Teď každopádně trénink a já pevně doufám, že snad i nějaký příběh, aby to taky nebylo takový super suchý, že jo? Tak, trénink ten je jasný. Trénovat se musí. Kim s růžovýma vlasama. Některá ze slečen, která sleduje tuto sérii, to komentovala, takže má strašný ty vlasy. Tak, OK. Já jdu každopádně bránit. To, co jde Denimu celkem a občas i Alexovi, tak nejde Kim. Dobře, nervová. Rapinová, dobře. Dobře. Pojď Kim, pojď, máš flow. Dobrá práce, pojď Kim. No jo. Ojojoj. Dobře, už je to vynikající, už je to Ačko. Zastaveno, paráda. Tak to se Kim povedlo velmi dobře. Na svých 165 cm je to takový bulldog. Co dál? Obranné situace zelenáč. Nedovolte druhému týmu skórovat. Jasně, budeme tam dvě. No, tak snad to vyjde. Za mě dobrý. Teď pojď Kim, pojď. Dobře. Easy. A konečně takhle dvě na jednu, tak ježišmarja. Dvě na jednu, tak to jsem chtěl říct, že to je jako jednoduchý, ale on to není úplně jednoduchý. Teď navíc. Minus 1000, no, za faul ve vápně, to se vůbec nedivím. Hergot, pojď. Dobře, tam, kde jsme byli, poslední pokus jít na Ačko, pojď na Ačko. Je tam, na poslední chvilku se to Kim podařilo, společně s parťačkou. Nevím, jestli byla ta Alex Morgan, ale asi jo. No a podle tohohle hodnocení si dovolím, ačkoliv nejsem žádný profesionál, dovolím si tvrdit, že jí tam takhle doteče nahoře ta základní jedenáctka. No tak, tak snad jo, příběh, co? Příběh? Tady na trávníku? No jo, je to tam. Hunter, Morgan. Hunterová Morganová, to je dvojka. Manager likes what she's been seeing from the both of you. You brought a new dimension to the team. But now we're moving into the knockout rounds, and it takes a certain kind of maturity to play under that kind of pressure. Gotcha, coach. Of course, coach. I'll be ready if manager needs me during the game. No, that's the attitude we need and expect from both of you. The two of you are leading the attack into the round of 16. Tak super. Konečně nějaká důvěra trochu. Coach, understood? We're gonna kill him. Yeah. All day. Keep up the pace, ladies. Tak konečně nějaká důvěra, ačkoliv, jak jsem říkal, nedává to příliš smysl, protože jí tam sepsuli, že jo, po nějakém tom prvním zápase. OK, s parťačkou tady Alex Morganovou to máme na telepatii.
To je jako ta nejlepší možná úroveň, kterou můžeme mít. Holky o sobě prostě vědějí. 4-5, dali dohromady 2 a 2 góly, jasně. Kim 3 asistence, sice žádný parťačce, ale v pohodě. Alex je na tom samozřejmě čísla má mnohem líp než Kim, ale to se vsákne. Pojďme se dělat sociální sítě. Francie, pozor, přichází Real Kim Hunter. Vyprodaný stadion uvidí, zda Real Kim Hunter dostojí v zápase proti týmu Francie očekáváním. OK, sledovat Kim Hunterovou na hřišti mi nikdy neomrzí. Skvělá hráčka s velkou budoucností, říká Andy Cole. A hashtag říkal jsem to. OK, OK, nepíše třeba brácha, nepíše co, nebo Danny. A OK, tak ne. Každopádně milion sledujících, to je celkem docela fajn. Vypadá to, že na děvčata fanoušci celkem jako lepěj. No a zároveň taky, a to je důležité říct, už je to třetí kapitola. Už se tady rozběhla třetí kapitola. Dosáhnete s Alex Morganovou maximálně hodnocení spolupráce, to se podařilo. Postupte do finále FIFA Women's World Cup, OK. A asistujte u dvou gólů Alex Morgan. U dvou gólů. No tak snad se mi to podaří teď třeba v zápase proti domácí Francii. Pojďme na to. Základní jedenáctka, ačkoliv po tom tréninku byla na 100%, tak teď zase to oblizuje sotva tu hranici. Ale Morgan Hunter, to je dvoučlenná útočná vozba, pokud se takhle dá mluvit i o ženách. Nechci říkat holkách, no, protože to by mohlo třeba někoho urazit, ale o ženách. Tak snad to vyjde. Je to teda osmifinále, jo, jestli to chápu správně. Osmifinále mistrovství světa žen. No a to je právě to, co nás, dámy a pánové, čeká v následujícím zápase, ve kterém se proti sobě postaví favorizovaná Amerika, favorizované Spojené státy, aby byl úplně přesnější, proti domácímu celku, tedy proti reprezentantkám Francie. Uvidíme velmi zajímavý zápas, do kterého už od první minuty vstoupí nové útočné duo, které zatím funguje poměrně dobře, a je to přesně tahle dvojice. To znamená Kim Hunter a Alex Morgan po hymnách, které samozřejmě ukončí ten zahajovací ceremoniál tohoto zápasu. Už se budeme moci vrhnout do ostrého startu a rozehrává Morganová trochu symbolicky na Kim Hunterovou a uvidíme tedy, jak se hráčky vypořádají s tím tlakem, který samozřejmě osmifinále světového šampionátu přináší. Anriová, po ní Dianiová, Busaliová. Tak teď to byl takový francouzský koncert, který ukončuje Rapinová za Američanky. A uvidíme tedy jeden z prvních postupných útoků. Pověstná zbraň Američanek. Teď ale zastavená opět dobrou obranou prací francouzského národního celku. Busaliová, tady Dianiová, Thiniová. No a teď francouzsky poměrně dobře se propřihrávali, jestli to existuje vůbec tohle slovo, až k téhle střele. Jak stále sami mohli sledovat před několika vteřinkami, tak to nebyla střela, která by mohla ohrozit golmana Američanek. Co? Teď ti vypadá jak chlap, ne? Je to Frančová, která rozehrává tenhle míč. Hýtová, no a tady už je Hunterová. Oni Morganová, ta nachází Hýtovou. Hýtová tváří v tvář golmance francouzského celku až na podruhé. Tak to byla první vážnější akce, kterou se Američanky vytvořily v 11. minutě tohoto osmifinálového zápasu a sami jste mohli vidět, že Hýtová tam měla tolik prostoru, kolik jen chtěla. Perfektní přihrávka od Alex Morganové. No a i když se golmanka francouzek snažila sečí, rukavice stačily, tak na tu dorážku už bylo všech 11 hráček francouzského celku krátkých. Proto tedy v 11. minutě slaví Američanky první gol, první důležitý gol. Stav 1-0. Hýtová velice dobře. Na stadionu je celkem ticho, teď doslova hrobové. Přeci jenom možná francouzsky nečekali, že by Američanky byly v tom zápase takhle rychle. No a teď krásná kombinace. Hunter Morgan. Morganová byla tam v tísni, tahaná za dres. Rozhodčí tohoto zápasu, ale
se nenechala příliš obalamutit tím, co tam Morgan předváděla. Usáliová, Dianiová, tam dobře kombinuje, musela to být až Horenová, která se vrátila zpátky pro balón. Hýtová, jediná střelkyně zatím tohoto zápasu. Hunterová přihrává Morganové, ale ta přichází o balóny, když přihrávka nebyla vůbec špatná. Tady bude v pohodě Danová. Nahrává si s Frančovou, ta vrací balón. Kamery mají trochu problém při přechodu z té sluncem zalité části hřiště, ale už se tím nenechme úplně vykolejit. Rapinová zkouší centr, který prochází na Morganovou, ta hlavičku je do tyčky, tak teď byly Američanky opravdu velice, velice blízko k druhé brance. Perfektní práce, skvělá přihrávka Rapinové a ještě lepší zakončení Morganové, které ale tedy končí na tyčce. Krásná kombinace, kterou francouzsky pouze sledovali s otevřenou pusou. Hunterová. Raději to zkouší trochu opatrněji Hýtová, ale ta i hned vysílá Morganovou, která to zkouší na Hunterovou. Hunterová s úctivé vzdálenosti pouze vyklepala chrániče Torrentové. Tady ale ještě Rapinová. Dělá si trochu prostoru, dokázala získat ten balón pro sebe. Hunterová zkouší to technicky. A Buadiová s velkými potížemi vyráží. Podívejte se, jak Hunterová ostřížím zrakem sledovala to místo, kam chtěla poslat balon, a Buadiová konečkami prstů. A podívejte se na tu zlobu, kterou srší směrem ke svým spoluhráčkám v obraně. Teď už ale rohový kop Američanek. Balon se snáší do vápna, tam byla Ercová. To nebyl vůbec špatný pokus. Dokázala se tam mrštně dostat nad hráčky francouzského celku. No a ta převaha na střely i tabulkově 7-1 jasně napovídá, kdo v tomhle zápase dominuje a kdo zatím, alespoň tedy v té nějaké 31. minutě, si jde jasně za svým, tedy za vítězstvím. Horenová, Morganová, vidí, že tam se na krátkou chvilku objevila jedna z jejich spoluhráček, nakonec je to Rapinová. Tady je Horenová, dělá si dost prostoru, jen to zakončení bylo trochu horší, možná už tam přece jenom pokoušela to své štěstí příliš dlouho, ale já myslím, že Američanky budou hrát i v tomto případě. Morganová, rozbíhá se i Hunterová, ta ale nestihne balón. Mok Bathyová dokázala dostat Mičudu alespoň na krátkou chvilku do bezpečí, ale Američanky jsou opět u kulatého nesmyslu. Hunterová zkouší to na Morganovou. Pěkná přidávka, ale Morganová opět přichází o balón. Mok Bathyová na blízko s golmankou. Kombinuje. Američanky opravdu mají všechno pod kontrolou. Asejová. Tady je rozběhnutá Busáliová, ale i ta nakonec přichází o balón. Hýtová. Tyasová. Zkoušela to technicky, nakonec tam rozhodčí ukazovala výhodu. Hunterová se rozhodla rozehrát velice hbitě. Podejď by ne, tady je Morganová. Nakonec tady posílá Horanovou. Ta trefuje tyčku opět. Je to ta tyčka, která už jednou francouzsky zachránila od gólu po té hlavičce Morganové. Jako kdyby nějací francouzští šamani zakleli branku. Danová to zkouší poměrně razantně do vápna, ale narazila pouze na hlavu Francouzek. Tady je ovšem Lloydová, která si dost pohodlně bere balon pro sebe. Hunterová udělala si docela dost prostoru, rozdává balon Horenové, ta vrací Morganové a je to opět ta kombinace, kterou známe. Hunterová! Tak dámy a pánové, tohle jsem upřímně ani nečekal. Hunterová tam ten míč dostala do hodně, hodně složité situace. Ovšem z kroku, z místa, dokázala dát míči takovou razanci, že se golmanka Francouzek pouze ohledla. Podívejte se na to ještě jednou. No, skutečně ze záklonu, z kroku, tohle nebylo nic jednoduchého, ale Hunterová nechala vyniknout samu sebe. Doslova uzel si s těch nohou na krátkou chvilku udělala, ale tohle poklonou slaví druhý gol Američanek. 2-0 tedy v osmi finále, v úplném závěru prvního poločasu. Kim Hunterová, sestra slavného
útočníka Alexe Huntera, zároveň také samozřejmě dcera a vnučka dalších Hunterů, kteří byli významnými fotbalovými personami. 10-5 tady jako není o čem, Američanky prostě mnohem lepší než francouzsky. Hraje se to celkem samo, ale mám trochu pochybnosti, že ta hra to malinko upravila tak, aby Američankám do toho finále přece jenom asi nestálo nic v cestě. Vůbec si nemůžu představit, že by se ty Američanky do toho finále nedostaly. Teď už ale pojďme společně na druhý poločas, uvidíme, nakolik dokážou francouzsky uplatnit nějaké pokyny, které určitě dostali v šatně. Přece jenom to dvougólové manko proti Američankám, to se bude mazat opravdu hodně složitě. Navíc, když se hráčky francouzského národního celku nedokážou v tuhle chvíli vůbec dostat do nějakého rozložení taktických záležitostí na polovině soupeřek, i když teď jsem to možná trochu zbytečně tak řekl, protože sami určitě sledujete tuhle útočnou snahu Francie. Tyniová přichází ovšem o balón velice rychle, Danová to dokázala zvládnout za celý americký celek. Lloydová, tady je Horenová, má hodně prostoru k tomu, aby udělala pár rychlých kroků a ještě odevzdala balón Rapinové. Tato zkouší na Morganovou a tady je Huntrová. Huntrová je tam v obležení dvou hráček, zkouší to ovšem sama. Nakonec pěkná přihrávka právě Rapinové, až Horenová bude pravděpodobně střílet a je to gol. Tak teď si Američanky pohrály s Francouzkami trošku jako kočka z myší, série přihrávek, už jsem opět chtěl tady trochu dštít kritiku směrem k hráčkám v bílých drezech, protože ta kombinační hra může působit až trochu překombinovaně, ale jak vidno, Američanky moc dobře věděli, co dělali, a Horenová zvyšuje už na 3-0 v 54. minutě tohoto na góly zatím velmi bohatého zápasu. Jen si dovolím tvrdit, že určitě pro domácí publikum by bylo lepší, kdyby se ty góly objevovaly na druhé straně. Huntrová opět si to míří do vápna, zkouší to technicky, prochází přes všechno a všechny, ovšem to zakončení bohužel pro ní už nepřišlo. Jinak by to dle mého bylo celkem jasné ohrožení branky. Rapinová si dojde pro ten balon od Huntrové, zkouší centrovat do vápna, tam byla Morganová, ale nedostalo se jí možnosti zakončit. Proto hrají francouzsky Tyniová, opět v obležení Rapinové a Danové. Pardon, to je Mewisová. A opět Mewisová měla dost prostoru si pro ten balon dojít, nicméně francouzsky vědí, že teď už jakýkoliv kicks a laps by přece jenom mohl vést k tomu dalšímu gólu, a to už si opravdu s maximální možnou pokorou troufám tvrdit, že by pro francouzsky znamenalo naprostý konec všem nadějím. Takhle je to stále ještě hodně, 3 góly, ale ještě se s tím možná dá něco dělat. Je tam Huntrová, která dostane balón od Rapinové a je to další nastřelená konstrukce, tentokrát tedy břevno. Huntrová si jde pro pokyny v době střídání, zatím určitě všichni spokojení s výkonem. Všem jsme tam viděli určitou signalizaci toho, že by trenéři a trenérky amerického výběru chtěli po Huntrové ještě jeden gól. Tak si to přejme i za tuhle mladinkou hráčku. Přece jenom zažívá tady skutečně snové mistrovství, jakožto jedna z nejmladších reprezentantek amerického celku. Teď navíc má obrovskou šanci splnit přání trenérů, a tak se i děje po krásné přihrávce, kterou dostala od své mentorky Alex Morganové. Vidíme tady i několik salt vzad, to se taky muselo po tréninku určitě zkoušet a nacvičovat. Ostatné je to, že Američanky vedou 4-0 a Alex Hunter, samozřejmě Kim Hunter, to měla v tuhle chvíli celkem jednoduché, technickou střelu k tyči. V 70. minutě pečetí osud francouzek na tomto šampionátu. Upřímně nevím, co by se muselo stát, aby francouzsky tohle obrovské manko dokázali smazat. Teď podívejte na to sami. Huntrová si dělá víceméně, co chce. Ještě přihrává Morganové. Ta se tedy trochu sama
zapomněla v těch kličkách, ale myslím si, že je to jeden z takových těch zápasů, kdy se vám zkrátka podaří úplně všechno, na co šáhnete, a to, co se vám nepodaří, tak soupeř zkazí. Podívejte se na to. Odražené balóny nachází kopačky amerických hráček. A Francie nečiní žádné problémy americkému celku. Ercová dokonce přihrává na Frančovou, aby si také zahrála. Rapinová, rozbíhá se jí tady Zerboniová. Dostatek prostoru, rychlosti také. Zerboniová ještě možná dokonce oběhne. Tak ne, bránící Francouzsku. Už to vypadalo na další nebezpečnou akci. Lesomirová pouze offside. U nás ze hřiště jde velká bojovnice. Rapinová, nahrazená Rodriguezovou, ta přichází s nějakými novými instrukcemi, když není to asi úplně potřeba, vzhledem k tomu, že nám běží nějaká 82. minuta a jak už jsem několikrát zopakoval a potrhnul, tak Američanky vedou už 4-0. Teď ale pozor, Francie si chce jít pro ten čestný gól, i když teď to nepůjde. Finiová byla v offsideu, sama si je toho jasně vědomá, neprotestuje. Všem pro průběh toho zápasu to znamená jediné. Američanky zase mohly v pohodlí, v bezpečí rozehrát, posunout se pře Heatová. Tak tahle přihrávka úplně neprošla. Nechybělo ovšem mnoho. Teď je dobře, Francouzky se vymanili z toho tlaku na krátkou chvilku. Musová, oni Rodriguezová, čerstvá síla na hřišti. No a nemá to s Kim Hunterovou tak dobře nacvičené. Zerboniová. Ne, ani tentokrát to neprošlo až na Hunterovou. Tak teď Američankám v závěru trochu selhává ta kombinace. Takže všechno, co je zdobilo až do tohoto momentu, tak přestává fungovat. Ale já si myslím, že Američanky už se v tom čtvrtfinále vidí. A možná už i podvědomě trochu přestali hrát. Tohle je navíc nepovedený centr. No a mám takový pocit, že Frančová bude poslední hráčkou, která se dotkne balónu v tomto zápase. Je to tak, zápas končí. Obrovské radosti amerického celku, 4-0, pro někoho se to může zdát jako samozřejmost, ale jak všichni víme, tak fotbal je sportem velmi nevyzpytatelným. Mohlo to dopadnout úplně jinak, kdyby tyto hráčky v tmavě modrých dresech byly ty, kdo vstřelí první gol. Tomu nerozumím, když jsem vstřelil další gol. Teď jsem to splnil, ne? Teď ona tam šla za stavu 3-0 při tom střídání a pak dostala tu přihrávku, dala gól a to byl další gól, který mi to mělo připsat. Nebo ne, já se pak na to teda musím podívat v záznamu, ale skoro bych dal ruku do ohně za to, že ten pokyn dát další gól dostala Hunterová ve stavu 3-0 a ten poslední skutečně dala ona. Tak to moc nechápu. Podstatně, že se vyhrálo. Dobrý zápas, bavilo mě to, ale jak říkám, přijde mi, že ta obtížnost byla úplně uměle sražená na nějakého amatéra, nebo nevím, něco takového. Jsem opravdu všechno, co se mi nepodařilo, jak jsem to říkal. Buď to oni zkazili, nebo nevím. No, podstatný je to, že se to podařilo. Morganová, Hunterová, jsme jedna. Jsme Morterová. Hashtag Morterová. OK. Myslím, že už mám název tohohle dílu. Tak, další dva body jsem dostal, to je taky fajn. Dva body, které můžu utratit, ale teď pozor. Aha. No, kdo přiletěl? Little sis making headlines at the World Cup. I couldn't miss that. Knockouts now, huh? Yeah. You are gonna need all the help you can get. A zase míč od dědy. Hello, Kim. Hi. Bee's in town too. Is that your documentary? Yeah, I got an A. You can watch it if you want. Am I in it? Are you a hunter? Proč to vypadá, kdyby si sedla na špendlík teď v tuhle chvíli, ta slečna? Co jí trápí? I'm not what you think I am, Kim.
I don't think you're anything. I mean, I don't think you're anything bad. I didn't. I am a soccer fan first and foremost. But I am a fan with means and resources. Jo, pozor, Ďáblův advokát přišel i tady. Totally. Yeah, I hear that. You make quite the impression here, young lady. The press are saying that you could be the World Cup's next breakout star. Nezajímáme, co říkají novináři. Splní se, snažím se dostat na zemi. I'm just trying to keep my feet on the ground. You know, you hear it all the time. Someone plays a good game, media makes a big deal about it, and the player takes her eye off the ball. Next thing chytrá, you know, she's yesterday's news. Sometimes I forget you're only 17. Kim, with your ability, your level-headedness, you could blaze a trail through this women's game. Change the way the entire sport is perceived. People keep telling me stuff like that, but I don't really know what to do with it. Don't do anything. Just keep being yourself. Kim, I can help you go straight to the top. Mark my words. Help your team win the World Cup, and they'll be making movies about you. No. No. To je takový jako násilně celkem jako naroubovaný. OK. A to je nějaký vlastnosti. Tak, který tady můžu uplatnit. Zrychlení je fajn. A už se z ní stává celkem jako všestranná fotbalistka. Nebo minimálně všestranná zakončovatelka. Nikoli příliš tvůrkyně hry, ale to mě tolik netrápí v tuhle chvíli. Každopádně, co mě trápí trochu víc je to, že po zápase s Francií, tak mě ten další zápas ve čtvrtfinále čeká ale až poté, co si odehraju něco tady s jiným panáčkem. A ten jiný panáček je Alexandr. Já mám takový pocit, že to budu muset trošku asi přeci jenom naředit. Protože by to asi nebylo dobrý po té minulé zkušenosti, kdy se to posunulo někam tak jako divně, tak úplně nechci skákat, čili vzhledem k tomu, že jsem odehrál jeden zápas a většinou odehrám dva v těch jednotlivých epizodách, tak se na toho Alexe přepnu. A aspoň to bude zachovaný takhle v rodině, aspoň to není Danny, když já mám takový pocit, že Danny skutečně bude jednou v rodině. Že tam jako něco spachtěj, rozumíte mi, s kým. Dobrý, tak dobře, tak mi tady asi čeká nějaký zápas ze prdlačky. Co to je? Tango League. Jakože budu nosit tanga a hrát fotbal. Your trailer? Yeah. Big 50-foot streamline I was expecting. I mean, it was all in my contract, all agreed. I mean, is this not LA? Danny, I'm sorry. I don't know who said you would have a trailer. Oh, you're sorry? Ignore him. He's just having you on, all right? Doesn't know how to shut it off. To je větší hvězda než Alex, ty v tuhle chvíli střílí góly jak na běžícím páse. Hey! Nice. You really got me there. Chudák režisér. Do you guys know each other? Hey boys. No. Dybala. Oh, what's up, mate? I didn't know they had you for this too. Yeah, man. Love the boss skills at these events. It's fun to watch. Plus, I pick up, you know, tricks for myself. Sly. Hey, mate. Danny Williams. Ah, the Williams. I play with your big brother Terry at UV. Stuff. Oh, trains like a place. Yeah. He's a tough player, Terry is. Hey, we'll have you boys set up over here to judge the tournaments. We'll present the Tango League trophy over here, do pictures and signings over there. Cool, nice one. Yeah, looking forward to it. Sounds fun, mate. Listen, I gotta jump over to player registration for a minute. I'll be back in a bit. Okay? Alex. Já mám říct, že jako takhle to na tý Venice Beach v LA vůbec nevypadá. Je to tam mnohem ošklivější. Really appreciate you making a všude jsou bezdomovci, tady není ani jeden. To není realita. No tak budu to hrát, nebo? Nebo to je jenom jako, že tam jsou a to je celý? No děláte si srandu. Tak oni mají příležitost tam nacpat něco jiného. Než jsou jenom zápasy v poháru, v lize, blá, kde si cosi. Tak mají příležitost to trochu ozvláštnit. A oni to ozvláštní tím, že tam dají animaci, která nic neříká a ukazuje Dybalu. Hele, já to nekomentuju, nechám to bejt. Právě jsem našel na netu záznam z tého golu svého dědečka, díky internete. Ano, to už tam bylo. Jasně, si připomínám, jasně, to je hodně starý.
Jasně, nemůžu se dočkat, až se uvidíme na Vánoce s Alexem Hunterem. OK, to už je taky hodně starý. Počkej, já jsem najednou v únoru? Jo, jasně, už to chápu. To se posunulo docela jako významně teda, už tomu rozumím, jasně. Dobrá, tak pojďme teda hrát. Pojďme hrát, naštěstí teda nemusím tam sázet góly v lize a je to teda zaměřený asi fakt jenom na tu Ligu mistrů. Ale pozor, klíčové rozhodnutí. Jasně. Kdyby jsem nezvolil mámu, tak jsem podle něj jinde. I know what my son likes. Yes. Ready to go. Where are reservations at La Torre? Oh no. I totally forgot. Another time? The best in Madrid. You know what? We must take you some time. Alex, may I have a word? Alex, building a brand means getting exposure. It means being in the right places with the right people. Showing your face constantly, cultivating an image. Oh my god. Wait, this isn't about the logo, is it? I will always respect your decisions, Alex, even if I don't agree with them. And I know that you do your best on the pitch day in, day out. Moc se nedaří upřímně. And I am doing my best to make sure that you get awarded for that. If we both do our jobs, we can achieve great things. Dinner's ready. Be right there, Mom. Alex? Let me do this with your help. Gracias. Počkejte, že... We're going to work on crossing. Takže... Delivery is critical. Let's go. Tím, že jsem si vybral tu značku, ten vošklivý nápis Wolf, tak mi to jenom ukázalo, že je jako důležitý rozhodnutí. Tak se jenom odehrála tahle animace. Já jsem jako nedostal další možnost se rozhodnout, jestli jako s nima chci jít na večeři, nebo jestli chci zůstat jako u mámy doma. Jako fakt? Jakože teď už opravdu i z těch animací se stávají jenom takovýhle jako nic neříkající filmečky? Alexi, bez tvojí pomoci tohle nedokážu, what? Teda jako nechci znít jako nějaký prvoplánový hejtr, jo, to vůbec, ale... To vůbec nedává smysl, vůbec. OK, tak skrz mezeru, no to já umím strašně, to je věc, kterou zvládám. Skrz mezeru. Easy. Ježiš, by se ten vůl trefil. Dobře. Skrz mezeru já rád takhle. Tak to ne. Uhu, dobrý. OMG, ale Ačko, dobrý. Asensio se sice netrefil do branky, ale dobrý. Centry na neobsazené. Hele, tohle mi docela šlo. To nebylo úplně blbý, tohle. To nebylo úplně blbý. OK. OK. Proč netrefí tu bránu? No hurá. No super. Karim Benzema, no. Tyčka, paráda. Ačko dobrý. Přetáhnul. Ne, chtěl jsem to úplně dozadu. Nepodařilo se, ale... Ačko dobrý. Teď by se fakt, ale fakt strašně hodilo, aby se mi podařilo ten zápas vyhrát a dát s tím Hunterem nějaký góly, protože jinak je to fakt špatný. Opravdu jo. Stále uzamčena mentorová výzva, to já chápu, protože na tom ještě nejsme s Lukou nějak skvěle, ale už se blížím. Možná po tomhle zápase už by to tam mohlo doklepnout. No ale tuhle scénu jsem teda fakt moc nepochopil. Good. Jdeme na to. Čeká mě teda zápas s Dortmundem. Což je teda v tuhle chvíli osmifinále Ligy mistrů, s tím, že Manchester
Manchester porazil AS Řím 3-0. To se mi podařilo, to už jsem hrál. To už jsem hrál? To jsem ještě nehrál, ne? Tak jak jsem to mohl to? Už tady vidím výsledek. Proč to nepočkalo? Proč to nepřekliklo? Nebo už jsem to hrál, já si jako nepamatuji. Ale jo, možná jsem dal nějakou nakládačku AS Řím, ale... Ale já si to úplně nevybavuju teda. Nevím, vůbec nevím. No a každopádně čeká prostě zápas s Dortmundem, no tak snad to bude fajn a snad se mi teda podaří postoupit dál, protože to by jinak bylo celkem jako hloupý. 82 už má Hunter, to je fajn, s Asensiem 85 už to nevypadá tak zle, tak jako nějaký velký rozdíl, čili už v tomhle ohledu by to mělo být všechno v pohodě. Skrytý úkol, dosáhnete maximálního mentorova hodnocení u všech 5 mentorů, no to nevím, jak se mi podaří, vstřelte 5 gólů v zápasech UEFA Champions League nebo La Liga ve 3. kapitole. Tak všechno začíná právě tady a teď, to znamená na začátku 8. finále Ligy mistrů, které už sice pro některé z týmů začalo, nicméně pro Borussia Dortmund a Real Madrid je to teprve ten začátek. Uvidíme v akci Alexe Huntera a samozřejmě zbylých 21 hráčů, kteří se dnes budou pohybovat na hřišti tady v Dortmundu. Nemá smysl komentovat diváckou návštěvu, ta v Německu tradičně bývá opravdu vysoká. No a na 8. finále Ligy mistrů proti tak vyhlasnému celku, jako je Real Madrid, se samozřejmě dá očekávat jenom to nejlepší ze strany fanoušků. Doufejme, že se i toho nejlepšího dočkáme ze strany hráčů, kteří sem přicestovali v případě hráčů Real Madrid, nebo případně těm, kdo dnes přijeli svými drahými auty na tento zápas, co by hráči Borussia Dortmund, Isco, zkouší takovou zajímavou přidávkou na Bale'a, ten vrací dolů Hunterovi, pouze přiťukával nabíhajícímu Tonymu Kroosovi, ale balon se k němu bohužel nedostal. Wolf neprošel přes Marcela, ale Marcelo neskrotil kulatý nesmysl ještě před tou autovou čárou, proto hráči Dortmundu mohli rychle rozehrát GC. Ukázal přidá Filipovi, ten ještě zkouší ten balón takhle na jedno ze svých kolegů v útoku, který tam dost akrobatistickým způsobem zasáhl balón. De Gea. Ne, nikoliv De Gea, ale kdo tady chytá? Samozřejmě Courtois. Musel zasahovat. Isco. Po něm Hunter nikam nespěchá, raději se rozlíží Kroos. Tam vrací zpátky Hunterovi, Hunter to zkoušel technicky, nakonec tam poslal k zemi Topraka při té snaze dostat se zpátky k balónu, ale teď už hraje opět Dortmund, Sahin, GC, to je dobrá rychlá kombinace hráčů ve žluto-černých drezech, no a tady to už vypadá hodně nebezpečně, nebýt Marcela, který dokázal s Courtois vyřešit tuhle situaci aspoň na krátkou chvilku, nakonec to musel být Varane, tak teď hráčů Madridu trochu zahořela koudel u zadnic, ale Isco vyváží balón a má dostatek prostoru na to ještě přihrát, nakonec ne, od té přihrávky mu bránící hráč Borussia Dortmund vložil svou kopačku, teď už ale Isco znovu a tady je opravdu velký prostor na to jít dál, Isco vybírá si Huntera, ten stál za Toprakem, možná skoro jako za dubem nebo za bukem, nepodařilo se mu tedy získat balón, Filip, hrající Marcelo, teď tam pouze stínoval Wolfa. No a hráčům Real Madrid se stále nedaří získat ten balon pro sebe. Rozhodně teď ze hry mají více domácí. Sergio Ramos poprvé u balónu a první co udělá, tak přihrává Delainimu. Wolf probíjí se vpřed, tady GC, ta smyčka se utahuje kolem pokutového území Realu Madrid. Naštěstí pro španělský velký klub teď nezahráli domácí borci přesně. A Kanji, tady je Šmelcer. Před Hunterem tam odlavičkoval Toprak. A teď už ale opět Real Madrid. Isco to může zkoušet znovu. Na lajně měl Asensia. Toni Kroos. Hunterovi utíká balón, tak... Tohle skutečně není pěkná podívaná na ty ofenzivní choutky Real Madrid, které většinou končí na nějaké nepřesnosti nebo nějaké neúplně odhadnuté přihrávce. Bale tam dokázal spacifikovat
jednoho z hráčů Borussia Dortmund. Toni Kroos zkouší vybídnout Alexe Huntera, ale ani tentokrát se to nepodařilo. Tohle ještě může hráče španělského celku mrzet. Gareth Bale. Míči se nedostal Alex Hunter ani na podruhé. Tady bude Marcelo, je to tak. Agilní Toni Kroos, viděli jsme ho už několikrát střílet z ústí vzdálenosti, to on skutečně umí. Alex Hunter si tam ukázal na balón, ale pouze Isco a ten zkusí vyslat střelu. A kde se vzala? Tu se vzala. Střela se třepotá v síti, tak tohle z pohledu Borussie může vyznít a vypadat jako obrovská nespravedlnost. Protože tohle, dámy a pánové, dle mých nějakých propočtů byla druhá, maximálně třetí střela směrem na branku golmana Borussia Dortmund, ale všechna čest, umístění, načasování, to všechno bylo v případě Iska naprosto milimetrové, jen to přišlo zkrátka tak nějak nečekaně. Každopádně Real Madrid se ujímá v 37. minutě, vedení 1-0. Vidíme, jestli to nějak pomůže psychice hráčů se trochu zvednou a uvidíme tedy přesnější kombinační fotbal. Luka Modrič. Kroos, po ní Marcelo. Také nikam nespěchá. Já teď upřímně nevím, proč hráči Realu Madrid otálejí s tou kombinací, ale určitě zatím něco bude. Asensio, Hunter. Hunter to zkouší centrem do vápna, ale ten byl přetažený. Navíc už se kroutil ven ze hřiště, proto tady bude rozehrávat golman Burky. Baleovi se balon nedostal. Delaney, Schmelzer teď ale nevyzrál na Garetha Balea a ten hned vysouvá před Iska. Isco chtěl vrátit zpátky Baleovi nebo Hunterovi, ale to se vůbec nepodařilo až teď. Alex Hunter získal balon. Alex Hunter to zkusí z ústřené vzdálenosti. Ne, chtěl napodobit svého parťáka Iska, ale balon letěl nad branku golmana Burkyho. Běží nám nastavení prvního poločasu, konkrétně tady už asi poslední minutka. Takže jedna z posledních šancí, Toni Kroos. Tady se rozbíhá Gareth Bale, ale ta přihrávka byla příliš dlouhá. Když Bale to ještě stihne na hřišti, tak to jsem byl sám trochu překvapený, nicméně rozhodčí už nechtěl nechat Balea odcentrovat, takže ukončuje první poločas, který vyhrál Real Madrid. Poměru 1-0, ale opravdu ten gol byl velice, velice nečekaný. No a tady malinká korekce té mé statistické výpravy, informační směrem k vám, protože to byla úplně první střela na branku Realu Madrid v tomhle zápase. A hned skončila gólem, tak tomu se říká 100% úspěšnost. Uvidíme, jak to bude probíhat v druhém poločase. Já bych si upřímně přál, aby samozřejmě Borussia Dortmund dokázal odpovědět na ten gól, protože ten úvod toho prvního poločasu byl značně v jejich režii. A tohle může prostě bolet. Toni Kroos uhájil balón, dokonce dokázal prostrčit na Alexe Huntera, ale tento tradičně celkem zadrbal. Bale, Isco, paní Asensio, tady Alex Hunter zase v obležení třech hráčů. Ono to taky není moc jednoduché, když se vám neustále dostávají ty přihrávky do chumlu nepřátel. A bohužel tedy Alex Hunter není schopen si tam udělat trochu víc prostoru na nějakou zajímavější kombinaci. Isco, perfektní práce, nejenom v útoku a na góly, ale i tady samozřejmě při obraných povinnostech. Kroos tam svádí s Goetzem souboj, oba se určitě znají z německé reprezentace velice dobře. Asensio neprostrčil přes Sahina. Tady je Pišček, proti němu tam chvilku stál Luka Modrič, ale to úplně nevyšlo. Wolf si dobře předkopl balón. Pisček po něm kombinuje se Sahinem. Ten tam tančí mezi hráči Realu Madrid. A Borussia Dortmund se možná už dostávala do toho důležitého zakončení, které samozřejmě by znamenalo určitou možnost dostat se zpátky do zápasu. Teď ale Bale na úplně druhé straně. Vidíme jeho
kombinační schopnosti, dokázal se vyhnout, teď už je tam zapískaná výhoda a tohle, dámy a pánové, bude penalta. Gareth Bale to udělal velice dobře, nenechal se tam poslat k zemi a mám takový pocit, že skutečně tady uvidíme penaltu, i když možná ne, možná to přece jenom bude kalkulovat, ano, s tím zákrokem číslo 1, to znamená před vápnem, nakonec tady Bale pouze centruje, tam byl cross, těžké situaci v záklonu, nicméně alespoň rohový kop z toho Madrid vykřesal. No a to je nádherný gól Marcela, který to může chápat i jako odměnu za tu svoji perfektní práci v obraně, zejména v tom prvním poločasu, jak vidíte, tak Bale si s ním společně zahrál na slavnou scénu z Titanicu, i z trochu jiné pozice. Všichni jsou si ovšem vědomi, že tenhle gól přinese zejména uklidnění. No, tohle byla perfektně umístěná hlavička, možná trochu i chyba golmana Burkyho, který samozřejmě celou situaci dobře a pečlivě sledoval, ale ta reakce, jako kdyby byl naložený v medu. 2-0 tedy Real Madrid. V osmifinále navíc samozřejmě i na půdě soupeře, takže se tyhle góly počítají ještě s určitým bonusem. Jsem si z toho musel, pardon, upšiknout, to prostě nešlo jakkoliv odfiltrovat, to se omlouvám. Hunter. Toprak tam měl plné nohy práce s odvracením téhle přihrávky. Stále Hunter, zkouší to na Bale'a. Sekávačka Garetha Bale'a. Stále tam nedává spát hráčům Dortmundu. Wow. Ještě tam byl cross. Takový pinball se s ním zahráli. Hráči Borussie. Chtěl jsem říct, že nebezpečí trvá, ale nakonec to Toprak řeší. A tady nikdo z hráčů Realu Madrid není připravený, když Carvajal zastavil Delainio. Kagawa zastavil přihrávku, která směřovala tuším na Alexe Huntera, ale teď už Alex Hunter sám tváří v tvář golmanovi. Alex Hunter dává gol, konečně se tenhle hráč dočkal. Tak tohle samozřejmě Alex Hunter slaví. Pěkná přihrávka od Krose a Alex Hunter to měl celkem jednoduché. Ještě mohl vyšperkovat celou tu akci další přihrávkou, ale já myslím, že on sám už tak trochu hamounsky prostě ten gol chtěl. No a přišel. 76. minuta zápasu. Kroos rozjíždí další akci, tentokrát si bírá Iska. Tady je Lukas. Isko. Luka Modrič. Alex Hunter. Alex Hunter z hranice vápna. Vůbec to nebyla špatná práce. Modrič teď nevím proč, centroval asi na půl metru. Kroos. Kece, Delaney, Kagawa, rychlá kombinace, Borussia Dortmund. Ovšem 3-0, to je velké manko, to se opravdu smazat nedá. Až v tak velkém tempu a v samém závěru zápasu. Carvajal navíc získává balón. Pádí s ním kupředu, nedokázal přihrát přes Guerreira. A po zásluze byl vystřídán. Adriozola rozehrává na Modriče. Tady Lukas. No a Alex Hunter opět. Trocha práce pro britského útočníka. Pod sem kam jdeš? Vidíme střelu. Nikoliv. Teď tam dostal Alex Hunter celkem vyčiněno od lavičky. Přece jenom to, co si dovoluje, je i na silné povahy opravdu hodně. Asensio perfektně získal balon pro sebe. Hunter mu balon vrací zpátky po tom přitichnutí. Asensio, dobře pisček, ale ještě tam dostal naloženo od Asensia zpátky. Tak tohle bude pravděpodobně žlutá karta za oplácení. No a je to tak. Marco Asensio teď neudržel nervy na úzdě. Alex Hunter se tam ještě snaží tu situaci nějak řešit, ale byl vykázán. No podívejte se na to, po odehrání Piščeka tohle muselo bolet a skutečně bych nechtěl být na místě tohoto borce, zvlášť i v teplotách, které panují tady v Dortmundu. To každý kontakt bolí dvojnásob.
Nicméně zápas se nám opravdu dostal do samotného závěru. Už nám 89. v tuhle chvíli už skoro 90. minuta. Real Madrid se ještě možná snaží nějaký gol sítit. Lukas vystřelí a je to tam. Tak nakonec se to podařilo. V úplném závěru zápasu Madrid dokončuje tu decimaci Borussia Dortmund 4-0. Z začátku zápasu to vůbec nevypadalo takhle jednoznačně. Nakonec ale se madridští i v tomhle mraze, který zde v Německu panuje, dokázali probudit. A po zásluze berou vítězství. Tak jo, no tak super, tak to je dobrý. 4-0, předtím taky 4-0, tuším 8 gólů, tak to je asi fakt nejvíc, kolik padlo. V jednom jediném dílu, který jsem pro vás připravil. Dal jsem teda jenom jednu asistenci, nikoli v dvě, ale to já myslím, že je celkem bůřt. Zase si myslím, že je ta obtížnost trochu snížená, protože já prostě nic neměním, já jdu pořád stejně. Podle mnohých z vás trapácky stejně, ale teď to tam z nějakého důvodu padá. Tak nevím, dávej si pozor na přesnost, to chápu. Raději se pokusíš přihrát, no to já taky moc dobře chápu. Hold, jsem prostě taková hračička, no. Každopádně jsme na konci tohohle dílu, to jako bez debat, protože už i tak má 51 minut tuhle chvíli, 51,5. A to rozhodně není úplně dobrý. 13 706 900. S Lukou Modričem teda nic moc. Jsem nicméně zase napevno umístěn v základní 11, skoro 3 miliony fanoušků a jenom kousíček k tomu, abych měl hodnocení 83. Dobrá práce. Real Madrid i Alex Hunter splnili všechno, co se po nich víceméně tak nějak jakoby chtělo. Kdo nás čeká příště? Dál pokračuje Alex Hunter, nebo jak to tady je? No opravdu jo. Alex Hunter ve třetí kapitole. To znamená zase nějaká Liga mistrů, nebo co tam máme? Co tam máme? No opravdu jo, rovnou odveta. Tady se fakt hraje jenom Liga mistrů. To je zvláštní. Hold, prostě potřebuju to prodat. 4 góly, 7 asistencí a ještě co se píše na sociálních sítích. Dneska Kim Hunter nemohla v americkém ženském národějáku dostat lepší parťačku do útoku. No to je pravda. Teď už by to vlastně mohlo začít nějak jako reflektovat už odehraný zápasy, ne? Za tu reprezentaci žen. Tak nějak to přijde. No, ale už si to nechme do příštího dílu. Já vám samozřejmě moc děkuju za pozornost, děkuju, že to sledujete, díky za vaše reakce, lajky, komentáře a tak dále. Zase a znova ponoukám vás k tomu, abyste se mrknuli na náš hlavní projekt, kterým já vlastně věnuju 90% svého času. A to je Vortex, stačí napsat do YouTube Vortex, určitě to najdete. Spousta zajímavých videí, spousta rozhovorů, spousta prostě srand, který si troufám tvrdit nikde nenajdete, jinde, v češtině. A zároveň taky vám vlastně můžu prozradit takovou docela věc, na kterou jsem celkem jako pyšnej, že se podařila. Tak my každý týden, vlastně v pondělí vždycky, v podvečer, zveřejňujeme vidcast, dlouhej, tradičně přes hodinu, ale spíš k 2 hodinám, kde si povídáme o několika tématech a vždycky tam zvem nějaký hosty, se kterými docela dlouho povídáme, mnohdy třeba i 40 minut. Měl jsem tam lidi, jako je, já nevím, Martin Veselovský, František Fuka, vy kdo jste četli Level, tak vás třeba potěší, tam byl Michal Rybka, nebo samozřejmě z vývojářů Dan Vávra, ale celá řada dalších vývojářů českých, teda samozřejmě a slovenských, který tady tvoří. No a teď se nám podařilo zase malinko přetýct do toho mainstreamu, jak se tak moderně říká, a povídali jsme si už v úterý, tak jsme si povídali v podvečer s Janem Krausem, ano, tím hercem, dramaturgem, spisovatelem a moderátorem samozřejmě té show, kterou sledujou 100 000 lidí každý týden. Tak to bylo docela fajn, to bylo docela příjemné povídání a musím vám teda říct, že jsem byl i příjemně překvapený tím, jak je Honza Kraus opravdu jako znalej těch nejenom her, ale technologií obecně a že skutečně to není jenom nějaký fake z jeho strany a myslím si, že to povídání bylo fakt boží. Takže pokud třeba nesledujete Vortex, tak by tohle pro vás mohla být určitá i pozvánka na tenhle kanál. Konec mýho vlastního proma, to mi doufám prominete vzhledem k tomu, že to je můj osobní projekt a ne projekt nikoho jiného. A teď už vás nechám bejt. Mějte se moc hezky a těším se na další díl, kterým se zase přiblížíme ke konci téhle série, která už mě upřímně, co se toho příběhu týče, začíná malinko trápit v tom ohledu, že to teda
není úplně to ončo, co jsem si představoval. No ale o tom zase příště. Mějte se. Ahoj.